Tak. Je tady pan Odvárka? Je. V plný síle. Tak prosím vás, v Liberci se vylíhl malý kondor, v Olomouci ho krmí pomocí finty s maňáskem. No dělaj, že to je kondořice, no. Ale tak jestli to je efektivní, jakože asi jo, tak zaplať pánbu za to. Američan omylem podal dvě sázenky se stejnými čísly. Na každou vyhrál $1 000 000. To je chyba k nezaplacení. A Britům docházejí námořníci, tak rekrutují i neplavce. No, s těma vyhrajete. Tak, to by bylo všechno.